Ć, ty kraso. Čus, máme tady neděli večer. Čau, Rudy. Ahoj. Máme tady neděli večer a Rudy mi ráno napsal, že našel v Polsku auto. A jestli pro něho nezajedem, protože jsem mu řekl, a to si zapamatujte i vy, Rudy si koupil Kastli 30, že? Vyrámovanou. A chtěl letos jezdit a říkám, Rudy, když chceš jezdit prostě takové ty normální závody menší, ty se na to vykašli, kup něco prostě postavené už, protože tam prostě na tom stejně nic nevymyslíš a máš to prostě bez starosti. Tak jsme našli teďka... Kolik to vycházelo? 9800. 9800 zlotých, jsou na tom felony, je tam ručka, šorči, vcedačky, prostě tak jde úplný základ, zavařka, myslím, že ramena tam jsou taky, ne? Prostě úplný základ a jdu se na to podívat. Doufám, že to bude dobré. Doufám, že Rudy bude mít na tuhle sezonu už klid a pokoj. On měl vlastně 30 vyramovanou a tu si prodal. No, bez rámu. To mělo jít na rám. Aha, to bylo bez rámu. To bylo bez rámu. To mělo okay. Jít právě na rám. A nedalo se to nakonec. Ne. Jenže když si uvědomíš, my jsme se o tom bavili. Ty jsi říkal, že radši to budeš po kouskách skládat a potom to budeš mít, že to ty, jako ty peníze rozmělníš. Jenže reálně vlastně je to tak, že to bude stát mnohem víc peněz a ještě mnohem víc času, víš? No, takhle přijedeš, pokud bude všechno v pořádku. Koupím hotové auto, s kterým můžu. Tak, za relativně jako super peníze. Super. A my ho samozřejmě co? Musíme skecat ještě. Tady jsme i odtávku, všecko. Takže jedem, byli jsme teďka tady ve směrárně, Rudy si byl měnit peníze a máme to ještě hoďku. Takže není čas otálet a jedem. Jinak ještě takové krátké info, vlastně ta stěžiska, pro kterou jedem, tak to je úplně takový starter pack prostě na to, aby si mohl začít jezdit, to znamená... Jsou tam sedačky, jsou tam pásy, je tam short shift, to je bonus, zavářka, ramena ze 46, uvidíme, jestli tam je nějaký chladič nebo něco, to nepsal, ne? Si myslím, že to bude všechno stok a je to z 1.8, nebo z 1.6, z 1.8, že? Je to swap na Empare, Empare Stabe 25, což za mě... Jakoby 2,5 a 2,8 jsou podle mě nejlepší motory. Si myslím já, že i nejvíc vydrží, to vlastně i já ve 36. Ty M52 podle mě nejsou tak dobré, no. Nevydrží to tolik. M-pare je prostě M-pare, to ti řekne úplně každý. Takže to je takový jako úplně základní starter pack, který můžeš mít. Jediné, co bych se bál, tak tím, že je to kupečko, tak možná trochu náhradní díly, no. Že dveře nebudou stát jak na sedana, víš, jako na sedana koupíš dveře za, nevím, dva monstry, na kupečko už prostě stojí ty dveře dost peněz, no. Ale Rudy třeba nebude bourat. Takže? To nebude potřebovat. Každopádně jdeme k typkovi domů, je na trošku později, my jsme řekli, tam budeme v 7. 7? 7, že? A budeme tam u 10. Tak typek úplně jako, že už jdeme za pozdě a tak, ale myslím, že to bude v klidu, no. Jediné, čeho se bojím prostě, že to bude zhnilé. Vlastně vždycky, když jedeš, tak prostě musíš si zkontrolovat kor u 36. Zadní nápravu, zkontrolovat prahy, zkontrolovat zvedací body, které tam určitě nebudou. To jsme si úplně jistí. A samozřejmě jako nejvíc budeme řešit to, ať to prostě jede rovně a motor funguje. To je asi nejpodstatnější i za tu cenu. Že? Když jako jsme koupali 36 mojí toho sedana tehda? Nepamatuješ si to? Pamatuju. Kolik to bylo? 19? Na internetu to měl za, myslím, za 50. Ty byl za 50 na internetu? Jo, aby jsme tam přijeli. A ten byl, pán byl trochu podvěrem. Jo, byl, on byl trošku napitý, no, to si pamatuju. Ty na něho, že budeš za to 20. A on, že ne, ale konec by si mu dával za to 25. 25? Já už to nepamatuju právě. 25 to myslím bylo. 25? A navíc, my jsme jeli vlastně na tu benzínku. Jo, tam byl svor. A zjistili jsme, že tam byl svor vlastně v tom 36. Jako bylo to zhnilé, ale za 25 prostě empadina. Vlastně do teď to mám, ten motor, teďka samozřejmě už lehnul a dělal se těsnění. A byla popleskaná hlava kama úplně. Zrovna Michal Marek, Michal Reichert mi dával novou. Tak ono, když se to, když si peš pořád jenom nezeleš, to taky nejistá. A Erik mi ho posunul. No. Ale prostě vidíš ten motor, vlastně ho u Honzy i u mě. A tohle je Vanos nebo bez Vanos? To nevím. Nevíš? To vidíme tam. Jako kdyby to byl bez Vanos, kamo, tak by to byl úplný styl. Tak to by byl úplný styl. No uvidíme. Každopádně 36 podle mě v tuhle chvíli, protože se jich dost objevilo i v Polsku, tak je na začátek na driftování to nejlepší, co si můžu asi koupit. Samozřejmě 46 jsou taky super, ale Rudy sám měl vlastně 2.3, já jsem ji od něho nakonec bral a i když to prostě poladil trošku,
ten výkon, na ten výkon. Tam musíš sehnat fakt jako nějaký krátký differ prostě, no. Uvidíme, tam nepsal taky differ, že to tam je. No uvidíme všecko, já jsem na to samozřejmě zvědavý. Doufám, že ti tyhle videa baví, já jsem ti dával vlastně video s S15. Já si myslím, že to je fajn ukazovat tady ty příběhy toho nakupování, protože to, co zažíváme my, podle mě je vždycky úplná halus. Takže uvidíme, jak to bude vypadat na místě. My jsme teďka úplně v prdeli a benzínka už naštěstí bude, tak doufám, že tam dojedem, ale jedem takzvaně na Hana. Takže Hane, tohle je zkaz pro tebe, jedeme tvým stylem. Na výpary. Zmákli jsme to, jsme na benzínce. Bylo to podle mě tak, no, ale hlavně, že jsme tady. Rudko, těšíš se na auto? Snad to bude dobré. Ještě to dneska zapálíme, nebo až zítra? Zítra za světla, aspoň se na to podíváme, jestli to vememe. Tak jo, to zní jako plán. Protože zásada, když koupíš auto, hned musí ty gumy zhořet. Okamžitě, neexistuje. Víš, co se mi líbí strašně na polských benzínkách, že je sice málo, ale za to tady přijedeš, je tam výběr, je tam vždycky restaurace, dá se tam prostě normálně najíst, má to kulturu a všecko, to je úplně to. Prostě takových benzínek v Česku je strašně málo. Možná co tam je 9 křížů, ale tak tam je stejně KFCčko, prostě jo, je tam, kde zastavujeme. Ale prostě tady přijdeš, je tam obrovská restaurace, všecko čisté, všecko prostě dobré, výběr na benzínce, to není cením. Ale zase nemají benzínky prostě co 20 km, jak pomalu u nás. Tak, jsme na adrese. Já se budu snažit ti natáčet během toho, ale nechci zase úplně jako to hrotit do extrému. Ať prostě týpek je z toho nějaký vyplašený. Takže uvidíme za chvilku. Zajebíš tě. Čest, jsme tu. Kde jsi ještě? Jsme na tvojí na tvojí adrese. Ok, dobro. Jo? Tak jo, aha, čest. Mě bavíš, jak jsi v příhraničí, tak se můžeš bavit s těma Polakama furt česky. No tak je to, tak kousek od hranic. Není to Gdaňsk. No. Tam už ti nerozumím. To je tam vůbec, kámo. A tady jsou nějaké luxusní pily takové. Odkud vyleze? Jsme u týpka, vypadá, že asi to má jako koníček jenom na zimu, nebo tak říkal. Vypadá to moc dobře. Je to pohnilé trošku, tak to je klasika, a je to dost nízké, takže zvědav smíku, jak to naložíme, vole. O, to jsou rejdy až za roh. Ke mně trošku? A, dobré. Počkej. Jo, no zkus popojď ještě. Myslíš, že? Tak já dám desky. Klasika. Ještě, že máme ty desky sebou. Mám radost, máš radost? Dobře to je. 2 hours later. Doufám, že to teďka kapr vložil 2 hours later, protože jsme to tu nakladali jak magoři. Pojď ještě kousek dopředu. Ještě kousíček a dobré, dobré. Dobré, zajebíš tě. Trošku to trvalo, protože jsme tam měli desky, které jsme museli poposouvat po částech. Ale jsme nahoře. Ty kráso! Dobré to je, mám z toho radost. A ještě jsme ho sklepali úplně dolů. Takže radost. Máte nějaké klasické bolístky 36, všechno si to ukážem, ale nejdřív zmizíme odsaď. Tak jo, jsme doma. Vůbec nevím, kolik je hodin teďka. 1:45 přesně. A konečně jsme doma. Zítra si to auto ukážem, protože tím, že Rudy je tady od nás, a vlastně někteří, kteří neví, tak vlastně Rudy s náma dělal na garáži kolik, 2 roky, že? Tím, že je Rudy odsaď, tak si to auto zítra ukážem pěkně ve dne. Projedem si ho, zkusíme si ho, tam není asi nic vidět vůbec teďka. Předpokládám. A zhodíme to z podvalu, ukážem si to, zvednem to, projedem to, zapálíme to a pak to bude dělat Rudy mu jenom radost. Co jsi spokojený, jsi? Jsi ne? Uvidíme, až to zítra projedem. Jo. Rudy chtěl vždycky modré auto, tak má modré auto. Říkali jsme, že se tam dají bílé kola, oba je to styl. Tak co, jdem spát? Jo. No, hlavně Rudy stává v 5 hodin ráno do práce. Nebo na 5? Ne, na 6. Na 6, takže v 5 stáváš. Ty kraso, jdeme spát. Jdeme spát. The next day. Máme tady další den, venku je světlo a Rudy právě přijel z práce
a půjdeme otestovat 36. Půjdeme se na ní i podívat, protože jsme ji za světla pořádně ještě neviděli. Kupovali jsme ji v rozsvícené garáži. A vypadá takhle. Zepředu úplně brutálně nasraná. Strašně se mi líbí ta barva. A je to kámo stejná, co na kompaktu. Já jsem se díval. Akorát ty moje jsou třpitky. Takže já ti pak řeknu ten... Motoráku jsou třpitky normálně. Fakt? Ukaž. No, pojď, začne motorákem, to bude asi nejlepší. Nádhera. Ne, jsou tady vyřezané kus karoserie kvůli rejdům. Můžeme si ty rejdy potom ukázat. Jsou tam ty lepší podložky. Sice ten podvozek už má trošku asi něco za sebou. Stočím tady výklid. Ale jako já si myslím, že když ho rozebereš, zkusíš ho rozhýbat, promažeš ho, tak to bude v klidu. A hlavně jako co? Stency fitmenty tam jsou, tak je to dobré. Je tam originál sání, což cením nejvíc, že tam není žádný sportovní filtr. Ještě to dokonce má i držáček, no tak to je výborné. To je výborné. Jako za mě nejlepší mít originál sání a třeba do toho spíš koupit vložku. A nebo pokud, tak udělat vlastně, já to mám ve 36. A nebo potom, když už, tak určitě udělat odstínění. Jo, koupíte si prostě ten originál, koupíte kolínko akorát, dáte to ten sportovní filtr, ale uděláte si odstínění, které bude bránit tomu, ať ten teplý vzduch odsaď jde sem. Ideálně mít tady samozřejmě třeba místo jako jedné žárovky prostě nasavač a mít to tady jako navedené, to by bylo úplně značka ideál. Ale už tohle je tisíckrát lepší, než prostě tady prcnout sportovní filtr, aby tady prostě sal ten horký vzduch, to prostě nefunguje tak, jak má. Takže jestli chcete sportovní filtr, určitě tam vykuďte nějaké odstínění. Tohle udělal Han, ho to strašně baví, on i v Zetku dělal, však Patěvi vlastně dělal, že? Matušíkovi dělal odstínění. Zabere ti to pár hodin a máš to prostě safe. Nebo si teda samozřejmě koupit celý kit, ale za 36 bych to asi úplně nekupoval. Tam je to zbytečné. Nějaké Venturi karbonové sání a tak. Tohle je každopádně M-Pade Vanos, stejný motor jako tam. Se v podstatě no, úplně stejný. Líbí se mi, že to není úplně jako pankárna, ale že tady má fakt jako udělané aspoň jako držáčky, je to tu celkem uklizené, není to žádné prostě prasáctví. Tohle se nám omlouval, že chladič dal na SK pásky. On říkal, že z TDSa, že tady ten? Jo. Aha, viska taky dobrá. On říkal, že se mu to nikdy nepřehrálo, že všichni, že tam dá elektrickou sahara, mu říkali, ale že se mu to v životě nepřehrálo. Jasně, tak když ji hlídáš v dobrém stavu, vlastně pamatuješ si, jak ment měl vyteklou, jak byla dojebana a to nechladilo prostě vůbec, to se točilo na prázdno. Jo, ta viska musí prostě mít ten protitah tam. Ona v tu chvíli jakoby tlačí ten vzduch úplně do maxima. Tady je z TDSa, to je jedna varianta. Hej, no to se mi líbí. To je kamo jenom umíješ motora a je to prostě úplně v čilu. Ale to je vidět, protože to kamo nedělal prostě žádný jakoby mladší člověk. Víš, kdyby měl 25, tak to tam prostě naháže a neřeší to. Tady to má fakt prostě pěkně přijde. Kolik mohlo být? 40? Si myslím něco no, takového. Možná už aj víc. Možná víc, že? Protože říkal, že si chce koupit cabrio. 80, no. Že s rodinou chce jezdit už. Takže tady to je přesně vidět. No, rozpěry tam má. Má tady tu přední a má i zadní. Je to celé na Strongách. Jsou tam ramena, rejdy, podvozek, hydra, volant, sedačky. Ona je posuvná dokonce, ta řidičová. No, ale já jsem nenašel kde. Já jsem taky nenašel kde. Tak... To se dá normálně skoupit jako pečková. Jo, to se dá, no. To je super. Zadek tam není, ten je vykuchlý. Pásy jsou takové klasiky jako obyč, nic zavratného. Volant. Mně se líbí, že ta koženka na řadičce má M-kové prošití. A i budíky mají sobě M-kovou samolepku. Hey, jo, jediné rudy, nevím, jsi si všiml, to jsme si nevšimli na místě, ale tady vlastně ta hydra, tak oni to navařili přímo na karoserii a to je chyba. Protože když to dáš přímo na karoserii, tak to dělá tohle. Však to jsem měl to samé, když jsem měl tu červenou. Jo. Když ono to chodí prostě s celým tím tunelem, ty to musíš podvařit jako pořádným plátem, ideálně ho třeba i zahnout jako tady a na to to dát, aby prostě tak... No však to se musí předělat. Tady? Jako tady si zbytečně lámeš si loket prostě do žeber, no. To je úplně zbytečné. Já mám tady třeba, takže si to taháš jakoby odsaď, ale jako nejlepší je fakt to dát sem a mít to tady pěkně při volantu. Máš blízko prostě zpátky na volant a je to super. Tohle je prostě jediná věc je taková na hovno, že když se pojáš, tak dívej, já to zatáhnu takhle, ale ona mi chodí i takhle brutálně. Celý ten tunel chodí. Takže to se budeme muset předělat, no. Jinak ten šorčík je dobrý. Je úplně kraťoučký. Úplně brutálně kraťoučký. Fakt je to dobré, no. Fakt je to dobré. Spojka, ty jsi říkal, že je chycená, že? Jak jsi to navážil nahoru? Spojka, jo, ale... Ložisko, jo, ložisko učelo, no. To je taková jako závada, černá stropnice. Uuu, to asi nebude fungovat, co? Říkal, že to funguje. Jo? Máš klíč?
Zas do takových detailů jsme to neprocházeli. Jo, jeden klíč startuje, druhý se protáčí. Ten se protáčí. Tak. No tak to běž. You got you pin my right. Nevyšlo to. Jo, počkej, možná. You got you pimp my ride. Tak to běž, no tak to běž. To budou driftičky, pěkně pohodička. Tady slunečko. Dobré. Dobré, tam je to zadní rozpěra, není co pasy, ne? Hej, tak to čumím, kámo. To podle mě na žádné 36 to nefunguje totiž. Papa. Fungovalo, no, ale už to nefunguje. Styl, tak to je banger. Tak to je banger. To je banger. Jinak tady ta skořepina je stavitelná, to říkal Paťa, stable je normální. Co mě baví, a to mě zajímá, jestli si vyrábil, nebo jestli se to tak už kupuje, tyhle jakoby tapce, on to má i tak vymyšlené, že tady je normálně suchač. To je kámo top. To je prostě, víš, že taková blbost, takový detail. No, je to prostě fakt dobré, jako tohle mě fakt baví. A je to, jako ta struktura je dobrá, prostě líbí se mi to, nevypadá to prostě levně. Je to prostě dobré. To vypadá jako ženka, ale to je ten takový ten... To je nějaký plást, ne? Palubky se to vyrábí, jo? Líbí se mi to, no, není to na pankáče. Akorát tady dal nity a všude okolo do felonu dal samořezky. Jako, má to své výhody, ale má to i své nevýhody. Takže zase, když to jako rubneš, tak můžeš objednat jenom felon a našroubuješ ho. By the way, jsem nemusel rušit to objednávku Rudy. Protože Rudy měl objednané, on měl kupečko, 2 litra, že? Měl na to objednané felony, my jsme nakonec zrušili tu objednávku a teď si myslím, že by se ti hodit, no teď se ti hodit nebudou ještě, ale potom se ti hodit budou. Já ti zjistím i ten odstín, já ho mám napsaný a to je úplně dokonalé v tom, že kámo, ty když rubneš ten felon a budeš mít druhý, tak ho jenom fukneš tou Montanou a máš to, ale je to kámo boží, jako na driftáka je to super, víš co? Prostě cokoliv, co se mu stane, tak se žene. No a fukne to prostě v Montanou a je v klidu, víš jak. Jasně, ten lag není dokonalý, ale prostě co jako na driftáka chceš, na druhou stranu. Takže za mě úplně top. Rudy teďka přišel na jednu věc ještě. Vzadu jsou 16 limcaky. No money, no BBS verze. A vepředu jsou 17. Ale pozor, tyhle jsou speciální. A to tím, že... Styl. Všimli jsme si, že i prostě konzole na sedačky jsou kupované, není to prostě dělané v garáži. Prostě to týpek koupil, dal to tam. Je to fakt dobré, je to fakt dobré. My jsme kontrolovali i ty lemy, protože někteří to řešou jako úplné hovada, já ti to tam neukážu asi kameru. Ale je to pěkně zaklepané prostě. Je to fakt dobře udělané. Je to fakt dobře udělané. Týpci dovezli teďka kámo 36, já jsem to dával do prvního dílu vlastně nakupujeme. A tady to bylo vyložené kámo dřevem. Normálně tady bylo všude narvané dřevo, kámo. To bylo hrozné, to bylo hrozné. To bylo fakt hrozné, no. Tady jsme si všimli, že tam je trošičku jakoby díra, jakoby od toho řezání lemu. Ale jako není tak extrémně zhnilé. Drift packet battery, pack. Zvedací bod. Jo, tohle je zvedací bod. A on to tam ale nemá dodělané úplně, nebo má? Má to, protože on říkal, že to musím vyřezat tady uprostřed. Jo, On to má tak, nebo měl to udělat tak, že tohle tam zasuneš a máš zvedací bod. Co ti Poláce nevymyslí, že? Jo, tu cívku, že? On nám říkal, že ta jedna cívka tam nedrží tak, jak by měla. Ta poslední tady vzadu. Tak na to se potom... Ještě já se za tebou pak stavím na garáže, někdy to natočíme do výkly určitě. Si myslím, že spousta lidí bude chtít znát další osud této 36, kterou určitě uvidíme na tréninkách a každopádně i tady máš Rudyho Instač, on tam bude nahazovat věci, takže to tam může sledovat tu stavbu, nebo stavbu, celý proces a ježdění s touhle 36. A teď se jdeme projet. Rudy, řídíš, já to budu komentovat. Tyhle pásy, co tu má, tak nejsou jako samozřejmě úplně tip-top, ale jsou boží v tom, vlastně i kluci z Race Shopu je dělají, Races, je to dobré v tom, že tady máš tu čelist na normální pás. A když to zapneš a jedeš. Oj! To je měřák toho, jak je to snížené. Je to dobré. To vyjde, ne? Myslíš, že ne? Jo, zas tak nízké to není. Je to dobré, Rudy.
je fakt mega cítit, že to je dost tvrdé to auto. Docela to letí. Tam bude možná nějaký vyšší poměr, ne? Si myslím, že jo. No, to uvidíme za chvíli, co to umí. Je to trošku uhopsané, ale je to v pořádku. To je fakt hodně tvrdé, kamu. To je fakt hodně tvrdé. Trošičku to možná ještě zahřejem. A pak tomu dáme gazdu. Dali jiskry. A sem tam to vynechává ta cívka, no. Ale ona byla napraskla, my jsme se teďka dívali, ona byla napraskla, takže se to prohodí, zkusíme ještě tak zmojídat. Ale jinak to funguje, ne? To je vidět, kam může ty to nahodit, že to prostě jenom drží celou dobu. Husté. Ale bude tam podle mě co 3,45, něco takového možná, ne? Ale na druhou stranu zase tady je to maličké, víš? A když to potom zkusíš třeba na kopru, tak, tak, no, tak dáš dvojku a myslím si, že pojedeš. 16, no. No. Tam je teďka jako docela salámek, takže Rudy se určitě bude učit na 15. To si myslím, že bude krásně fungovat. Ale je to vidět, že se to fakt vodí. Ani se v životě nedostal na konec rejdu, že? Jak jsi to teďka zkoušel? No. To šlo vidět. Mazec. No, teď to zase chytlo. Tam je ta cívka dojebana. Ona byla napraskla jedna, takže si myslím, že... Takže, jak mu to nedá, že? Ale přitom... Mazec, dívej na ty rejdy. To je husté. No pojď kolem mě ještě s lidama. Mazec. Mazec. Tak jaké máš pocity? Dobré, ještě spravit ten šestý valet, ať to jede. Ono to sem tam vynechává, no. Ale to se dá dokupy. Flashback. Našli jsme jednu cívku od nás a Ruďas vytáhl tuhle. A už se ví, proč to nejelo. Tady teďka se tam hodí nová. A už to pojede úplně pekla, nebude to vynechávat. End of flashback. Jinak si myslím, že ti to sedne, kamo, já si myslím, že to bude dobré. V kopru fakt přesně, jak jsi říkal, dáš dvoječku a prostě pojedeš to podle mě celé. Uvidíme, však já se těším, určitě budem točit z každého tréninku nějaký vlog nebo video nebo něco, takže tam s Rudym určitě pojezdíme. Myslím, že mi s tím pořádně podřeš dveře. Co? Když se to naučím, je... Ale naučí, ty to umíš. Rudka se podceňuje hrozně zbytečně. No těším se, moc se těším, já jsem rád, že jsi to hecl, protože vlastně už jsem to říkal na začátku videa, ale Rudy měl vlastně třicu, kterou měl nějak stranu na ramování a já jsem mu říkal, vykašli se na to, kamo, stejně to do sezony nemá šanci stihnout prostě, bude to stát stejně hromadu peněz, kamo, to 30 by ti reálně vyšla mnohem víc než 50 tisíc. No, 4x, možná 5x. No, a teď jako jasně, nemáš třicu, máš 36 na felonech, pěknou, M5D, což je jakoby super motor a máš to za 52 tisíc korun, víš jak, to je prostě smích. Takže za mě úplně paráda, a už se těším, až budem jezdit. Tak jo, tak jdem na garáž? Tak jdem.